Čau lidi, vítám vás u Mafie jedničky. Chtěl jsem dvojku, ale rozhodl jsem se pro jedničku. Jedničku ještě na svém kanálu nemám, pak bude dvojka až. Takže dáme novou hru? Tak, a jdeme na to. Já se na věc. Moment, než to naběhnu. Jsem zpět. Ukázky kašlu. Tak, která se neodmítá. Tak mi neodmítnem. Když se neodmítá, tak nic. Už tady melu blbosti. Dělej. No sláva. Teď to tam. Doha, já si nepamatuji nastavení, ale i tak to tam nechám. Říkal jsem, že to tam. Trošku to. To nejde. Joha. Šipka moja. Moment. Já na to nejsem zvyklý. Auto. Takhle. Ano. Takhle. Tak. Tak, hlavně doufám, že mě zabijou, já to fucnu. Takhle. Fakt jo, to jsem si ještě nevšiml. Čau. Nebojte se, hoši, máte nejzkušenějšího řidiče. Není, neboj se. Furt se všeho bojí. Tak se neboj. To jede tramvaj, to oni do ní určitě narazí, co říkám, tak narazili do auta, ale to je skoro to samé jak tramvaj. Jak může střílet, když nejsou ani na mapě? Pane bože, přemýšlej. Ha. Doufám, že už jsem je setřás. Ještě ne, jo. Tak uhni. Jak to? Už dávno nejsou na mapě. To je. Aha, už jsou na mapě. A sakra. Potíže neskončily. Takže, jedem dál, teď ta mise je nějak hodně dlouho. Zdechněte. Slyšeli jste to? Počkej, já. Ty jo. To si zase tak nemyslím. Tady projedu, oni do toho vždycky nabouraj. Haha, teď to bude prča. Bum, oni zabrzdějí. Aha, a teď jsou haj. Haha. Já jedu. Neměj obavy. No hej, oni se z toho vykroutili. Sakra, oni jsou až moc chytrý, jak jsem čekal. Tady z toho už se nevykroutí. No jo, prosím tě, říkáš to celou dobu. Já taky ne. Joe, ty jsi hysterik. Hele, jeď. Proč se máš krčit do háje? Joe, teda, jak se jmenuje? Já jsem zblblej z Mafie 2. Joe je v Mafie 2. Jak je to? To je Tom, viď? Tom. Aha, ne, Tom jsem já. Ne, nekrčte se. Já se snažím. Když ono to víc nejede. Já mám přidat, když to víc nejede, no. To jsi mi teda poradil, Joe. Prej zabije sama.
To je prčel teda. To prdele je s námi konec. No. Teď neumřeš. Pane bože, čau. Už drž klapačku, prosím. Dobrý, nezdá se vám, že už jsem je setřás? Co? Já se nakoukám. Moment. Ještě jednu věcičku, mapa. Ne, to nechci. Tak jsem je setřásna. Co vy na to? Hej, už řekni, že jsem je setřás. No sláva. Musíš mi to ukazovat, já moc dobře vím, kudy to je. Tak. To bylo docela dlouhý, než jsem je setřás. Ale my jedeme dál. Tak je tam se s těma taxíkama. To nevím, jestli vůbec natočím teda. To nevím, jestli by vás bavilo. No já to nebudu točit hned, já pak budu točit takže mi napište do komentu, jestli budete chtít vidět tu druhou misi, kde se vozí jenom sami taxikáři, lidi, jsem tam taxík, musím je tam vozit asi 5 lidí. Pak je vlastně tam ta část, kde mě chtějí zmátit, tak tam odsaď už bych vám to mohl ukázat, no. Ale až tam odsaď. To mi napište do komentíku, nebo do komentářů, no, takhle. A jedem. Jsem se lekl, že nejedem. To víc nemůžeš jet. Pane bože. Ty jsi zastavanta. Tak debilní auto. Kvůli němu jsem teď dostal smyka. No, a ty. Jak to, že nejedeš? Až. Tak, už. No, sláva. Jedem. Moment, jdu správně. Moment. To víš, že nejdu správně. Už zase, jako vždycky. Šílenče. Aby si se nezbláznila. Prostě dokud mi někdo napíše koment, jestli to mám natočit tu druhou misi a jo, takže dokud mi to napíšete, tak já tu mafii nebudu točit. Kudy asi? Jo, takže tak. Na té doby to nenatočím, takže napište, nebo je po mafii. To jsem přesně mohl čekat.
děti vůbec neumí řídit. Kdo je to učil? Fakt. Já mám to říkat. Ježiši. To je fakt strašný. Tak. Ten staví, to je super. Máme volno. Tak. Kreten. Jediný, kdo je tady kreten, jsi maximálně tak ty. Mafia 2 bude samozřejmě, až dohráme tejto a až dohráme extrémní jízdu. To taky chci hrát. Pozor. Duš. Nebo ne. Extrémku nebudem dělat. No, tak. Já jsem třeba úplně z opačné strany. Co děláš? Pane bože. Uvidíme něco epického. Jak dostane peníze. No tak, dělejte. Nečumte tak na mě. On si šahá do srdce. Hustý. On si šahá do srdce, vidíte to? Vidíte to? On má ruku v srdci. Jo, Paulí. Paulí. To má jasný. Tak. A to je konec. Je to konec, já mám pravdu. Tak, ano, je to konec. Takže já se s vámi loučím a musíte napsat, jinak je po videu. Takže